představí štýstová Dominika s koněm Picasso, A mohla bys vyjet, která má povolený start. vzít mi žabky? Takže jezdkyně může startovat poslední účastník této skokové soutěže. Soutěže číslo 3, skákání do 90 cm na limitovaný čas. Po dokončení této jízdy budou přepočítány výsledky startující. Budou vyhlášeny nejlepší účastníci, proběhne dekorování a přestavba parkouru do další soutěže. Pomal. Tak jeskyně se nám blíží do cíle. Pardon. Ještě má před sebou 3 skoky. Tak teď už se nám opravdu blíží do cíle. Bývá poslední skok. A jeskyně překonala parkour bez trestních bodů v čase minuta 25. Tato jeskyně byla poslední účastnící této skokové